Děti z mateřské školy Neplachovice si pro rodiče připravili krásný vánoční dárek. V netradičním prostředí zahráli příběh o ztracené zimní královně. Odejď by ne, vždyť sněhu je letos poskrovnu. Vydali se tedy na dlouhou cestu a aby jim to hledání rychleji ubíhalo, zpívali si i recitovali. Tato akce byla zimní vystoupení z mateřské školky v Neplachovicích. Hráli tam děti, prosili zimní královnu, aby spustila sníh a po ukončení celé akce museli najít zimní královnu, která jim rozdala vánoční dárečky. Moudrou radou jim jejich nesnadný úkol ulehčil měsíc. Díky němu děti našly zimní královnu a spolu s ní sníh a mráz. A takto před neplachovickou školkou mohli nakonec rozparádit i rozverní sněhuláci. Protože Mikuláš již letos naděloval a na Ježíška je ještě brzy, uvolil se k rozdávání dárků dětem jeden ze tří králů. Za tu krásnou pohádku si to rozhodně zasloužili. Besídka byla pro diváky milou příležitostí setkání s přáteli ve svátečním období. Díky snaze zaměstnanců a členů sdružení rodičů strávili podvečer v příjemné společnosti a v netradičním prostředí. Jaký tedy byl páteční podvečer před neplachovickou školkou? Odpověď snadno najdeme nejen ve šťastných dětských tvářích, ale i v dojetí rodičů. A co vy? Umíte si představit hezčí začátek vánočního času? Z Neplachovic Ludmila Volná.